den, dobrý den, vítám vás u další části noční Let's Play série na hru Assassin's Creed Liberation. Omlouvám se, že byla ta dlouhá pauza, ale chápete, škola, osmá třída. Vysvědčení se posílá na střední školy, takže tím pádem jsem se hodně snažila, abych dostala dobré známky. Ale tentokrát už budou prázdniny, takže už by mohlo být víc těch dílů, takže se budete moc na co dívat. Ostatně dneska tady máme občasně divné dobrodružství. Bude dvojí, budeme si hrát na ženušku a pak se budeme hrát na normální asasínku. Teďka bude ten zrovna s asasínkou a pak se budeme dělat na dámskou jízdu. No to nebude dámská jízda, to bude ples. No ale protože nám teďka zbývá pár metrů, tak já vám povím, co se tady stane. Pokud se mi povede nahrávat díly Let's Play série na hru Prince z Perzie, tak bude Prince z Perzie. První budou písky času, pak bude válečník a nevím, jestli budou dva trůny. Když nebudou dva trůny, tak budou aspoň ty dva díly. No, ostatně trailer už můžete k Sense of Time vidět už teď na YouTube. A já se ostatně s vámi těším na další díly Assassin's Creed Liberation. HD. Evelyn! Who is this? George, a friend. We have a situation I'm hoping you'll help with. Evelyn, a friend of yours is a friend of ours. But we've got a situation of our own brewing. Our Spanish friends want us to hand these supplies over to some, how do you say, patriot at the edge of the swamp. Patriots? Well, you know, from the north. Rebellion, upheaval, etc. A business opportunity by any other name. But for some reason, the Spanish soldiers keep trying to steal the supplies back. This sounds awfully familiar. You don't think... Oh, I try never to think. Suppose George and I were to help you with your rogue Spanish soldier problem. Would your patriot friends escort him north? If they want more supplies, they'll accept. Good. Let's go. Dobře. Takže nemáme plavat, máme mít 50% života. A co to bylo to poslední? Nevadí. Ostatně, tady máme Georginku. Georginka, to je tak dobré jméno. Tak, tohle je rap. My nemáme plavat, dobře. To vím, že to zase poruším, takže... Já když ráda plavu, já jsem rozený plavec, nevím, jste to nevěděli. Takže, co máme? Tuto rakve... Ok, dobře. Takže tu mám stát a čekat, než se objeví nějaké červené tlačítko. Čo mám to tlačítko? Já mám dneska s těma tlačítkama už to jsou... To je jak mačkání důležitých tlačítek. Vystřel! Tak nevystřel, jo. Nebudeme střílet. Počkej. Bum. To jsem nemluvil. To si ze mě srandu. Děláš si ze mě srandu? My tam máme jak... Aha, my tam máme hopsat, no jasné. Aha, tak to jsem se všema pozitivně. Stejně musím to pozitivně. Tomáš, ty mám srdcku, já tak zastřelím. Tak. No. Toto má úplně extra rychle nabité, že úplně. Když já to s tím udělám, to bude chvilku trrrrvat. Tak, použijem maso. Pozor, nesmíme plavat. A dívejte se na excelent, dívejte se na můj let's play, excelentně nebudeme plavat. Pojď do vodičky, kamarád. Ou, tak z také výšky, aby to nepřežil. Au, no tak to se divím, aby to nepřežilo taky, takže asi se nebudu moc divit. Tak, co dám, no tam je prstek malý. Jú, já budu střílet. To na tím, co nerado střílím, budu střílet. Dobrý den. A už jsem mrtvý. Tak jo. Co to bylo? Proč jim to najednou zmizlo? Je, počkej, my se teďka asi ponoříme, jak to tak vypadá. To nám rozstřílejí celý náš rabský. Pozor. Za 3, 2, 1. Budeme dělat ponorky. Jsem plavat. Georginko, střílej! Střílej! Georginko? Ne, ještě ne, tam se ponoříme, u tam těch dalších se ponoříme.
těch dalších budeme ponoření. Budeme plavat. Musíš plavat, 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 musíš plavat, plavat, plavat. Georginka nachystaná, tyjo. Georginka nachystaný. To je divné, že? Georginka nachystaný. A pozor, to 3, 2, 1, si zahrajeme na plavce. Jo. Piu. Já jsem tu natačila tak před, co já vím, 3 měsíci? A furt to mám v hlavě, vidíte? Já jsem dobrá, že? Já jsem to v hlavě. Tak. No. Tak nebudeme plavat, tak se nebude nezaplavat dneska. No, já jsem v tom poprvé neplavala, že? Tomáš, ty prosím. Tak nesnačím. Hele, jestli si myslíš, že mě dáš, já jsem ženská, jo. Ženská suky. A ženské jsou chytřejší. Jak muži, jo. Je nízku babochu neumíš. Babochu. O. Jo. Jo. To já jsem drsná, co? To jsou ten nejdrsnější člověk na světě, jo. Aha. A jako, jak se mám teď dostat? Hopla. Teď nemá cenu, jo. Don't swim. Křížek, nesplnili jsme. Nevadí. Já jsem se potřeba nutně podlbat. A povedlo se. Teď, když už mám don't swim, tak stejně budu plavat. Dobrý den, panové. Já si s vás udělám dotíček dneska. To si jak musíš udělat. Jo, to mi se nepustíš. Říkáš si, že jsi ženská? Omyl, kamaráde, omyl, já jsem tvrdá, že jsem ženská. Co to? What? Proč si udělá takovou hloupost? Ty víš, ak já hloupost nesnáším. A to moc dobré je. No. Tak jo. Hele, nebudete mi potom mojím raftu střílet, jo? Jak proč bereš ve vodě? Uchy, jo? Já se ve vodě nerada peru, ty jo. Uchy, jo, to je pračka, ty jo. Skoč, Javelin, jo, jsem tam. Vidíš, jak jsou dobré? Já jsou nejlepší, ty jo. Já budu tíkat a strhám, ty jo. Já jsou zdrhač. Nevím, co tady sice dělám za hlouposti. To se pak pochopilo? Ale dobrý. Jo. Skvělý. Úžasný. Přehladné. Nádhera. Aha, tam jsem asi chtěla jít, no. Víš, kdo vymyslel robota? Karel Čapek. A víš, proč ho vymyslel? Aby varoval lidi. A víš, proč aby varoval lidi? Díky. Dokážeme všet. Tomáč. Ahoy! Upton! Hopton. Enchanté. These are the goods? Everything the gouverneur promised. And a few bonus items from your friends in the bayou. Excellent. You weren't detected, I hope? Not by any who still breathes. Monsieur Hopton, how secret is your arrangement with our Spanish gouverneur? Any fool can see the Spanish want to keep the English out of their territory. Any sense why Spanish soldiers would be shooting at us? We did meet one man who didn't seem so keen on the arrangement. Contrary fellow. Vasquez, I think was his name? The company man is here. The what man? Monsieur Hopton, if you want your supplies to make it out of La Louisiane, additional security would be wise. May I suggest George accompany you? Certainly. If he's willing to fight, the Patriot cause will be glad to have him. I will fight for you, sir. Over any cause. Be careful, Monsieur Hopton. I hope to see you again. Monsieur Roussillon and I value your business. I will. The, Patriots value your support. Nože, holka, synchronizace. Jo, synchronizace jsme to aspoň na 50%. Dobré synchronizovat to pouze na 50%.
Utíkám. Já jenom nechápu, proč furt dělat ty šipky do vody. To bude tam. Já jsem třeba nepochopila. Já, když chci plavat, tak já nedělám šipky do vody. Já si drepnu a plavu. Optimálně tím nemyslím, že bych si dřepla tak a plavu. Takhle jak mořský koník, ale prostě řeknu si natáhnu, no jadu, plavu, ne? Tohle vždycky musím jak chud si skočit do vody, jo. Zbývá nám přistát něco metrů, takže tím pádem já se tady proskáču. Ostatně, co zas děláš, co zas blbneš? Jsi horší jak Arno Viktor Dorian, ty jo. Se hry Assassin's Creed Unity, ty jo. Je, to se ptě, že by to byl rybník? Ne, to je něco bílého. To je voda. Bílá voda. Je to kouzelné. Můžu proklel vodu, ty jo. Ale my jdeme dál. Já tu mám krokodíla. No, chci bojovat s krokodýlem. Já neumím bojovat s krokodýlem. A moje noha! Ne, nedělej to krokodýle. Co tak hnusný ty jo. Já tě zastřelím. Já tě zastřelím jak Edward. V Assassin's Creed. Čtyřce. Originálně mám všechny díly, takže. A já vím, jak se všichni asi. What the? Fuck! Co to sakra bylo? Na jim prošla, aha. Jasně, budeme kouzelníci, naučíme se procházet krokodýlem. Takže, si to trošku zopakujeme. Milá třído, dneska se naučíme procházet krokodýlem. Tak, a vidíte, jak se to správně dělá. Tak. Ano, můj strašný humor. Asi nejstrašnější humor všech dob. Ona zase prošla něčím úplně jiným, jestli jste si všimli. Ona umí procházet úplně vším. Ona umí procházet krokodýlem, prostě Everne kouzelnic. Ale já už to neřeším. Všechny nedomyšlenosti pak budou ve speciálním díle nazvaném nedomyšlenosti. Když o tom tak mluvíme, která nedomyšlenost se vám zatím v Assassin's Creed líbila, to byste mohli napsat přímo do komentáře. Já se zkusím podívat na díl, ve kterém to bylo. Ostatně, kdo má rád moje debilní típky, tak se na ně určitě doufám zvyknul. Takže se na ně bude dívat určitě i při Princes Perzie, kdy začneme nadávat, proč ten Princes Perzie vůbec skáče. Budou to ty strašný staré díly z roku 2003, 2004 a 2005. No, možná jenom 2003 až 2004, protože ta pětka nebude, protože ta trojka nemusí jet. Jo, už jsme za chvilku v New Orleans. A skačíme do vody, jo. Šipka jako z ukázkovýho filmu. Šipkománie. Počkej, tady šipkománie, to může být i střílený šipek přímo do něčeho jiného. Jo. Jo. Tak, travel to New Orleans. No, hlavně, že to není jak Assassin's Creed Unity, kde musíte tak 2 minuty čekat, než se teleportujete. Tady stačí počkat tak pár sekund a už jste teleportovaní. Ha. Ano, už jste teleportovaní. Čkoubu. No, co jsem řekla. Jojelku. Tak, jsme v New Orleans. To bude myslím ten úkol s Či, to se mi nelíbí. Jo, už se mi to začalo líbit. Tak, teďka bychom měli se zajít proukom. Hlavně to zase není těch 300 metrů, ne, tentokrát to bude 500 metrů, jasné. Zaběháme, zasportujeme, ne. Tož proč nezasportovat trošku. Už mám 46 tisíc, 40. To nikomu nebude. Jak jsem dostala ty prachy? Já jsem sbírala pokladničky tam. No, konečně se zase zpátky vítám v New Orleans. Vítej doma, Evelyn, jo! Uběhneš ještě pár metrů a seš tady. Ježíš, doufám, že se zase neuvidíme ze Holdem, protože to je taky zlatíčko.
Jo, kdybyste se ptali, kdo mluvil toho Geralda, tak ho pak mluvil ten latouč z Assassin's Creed Unity. Ten hrozný latouč. Což byla úplná blbost, já jsem se byla úplně naštvaná, že on to vzal, protože nemá být nepřítel, má být přítel, ne? Mohl namluvit nějakýho asasína. Ne nějaký potvoru, jako je latouč. No. Ostatně tady je to náš kamarád, takže tady ani naštvaná být nemůžu. No, ještě nám vzal těch pár metrů, co já jsem chtěla říct, žádné informace už na tady jinak nemáme, já už žádné informace vlastně ani nikdy nemůžu. Tak, za chvilku to máme tam přímo do skákání, já jsem někde u kostela. Pak jak skončíme celý Assassin's Creed Liberation, tak... to se mi líbí, já už dokonce vím, kdo je. Už to po třetí, tak to mám v paměti, v těžší paměti. Já už nemusím ani hledat, já už vím, kdo je, já už to vím. Tak, teď vyskočíme jenom tady nahoru, čumte na mě, jak já skokám, tyjo. Že jsem nespadla. Teď si pak mohla zlomit rovnou nohu. Mohla bych umřít, a to já nechci. Tak. Nyní. Čumte jak já jsou. Jo, suchytra. Jo. Tak, pojď. Jo, teď ještě tě musíme zaměřit. Tak, já si vezmu tebe weaponky. Máme to ještě. Tak počkej, máme tu stávku. O, no. Tak, já jsem zvědavá, který kousek příběhu se nám odkryl tentokrát. Tak si ukáž kousek příběh. Ukáž svou pravou tvář. Vykřičník. Papa, I'm not... Why did you leave? I would have married you if I could. You know my arrangement with Madeleine was his business. Now she convinced me. If the law was different, how can you ever forgive me? I don't know, Papa. Ne. To mi nemohli udělat. Tak smutné. Pane Bože. Jak mi to teď mohli udělat? Zrovna mi tak podruhé jejího tatínka, který je již dávno mrtvý. To budu dát znovu. Ne, já to... To chtěla vidět jako pravá dáma. Ale dobrá, půjdeme takhle. Oblečení, life persona, to stačí, ne? Takže, kde jsme skončili? Už ani nevím. Nechodili kecání, jsme skončili. Kde tam nemyslím citizen? To znamená, že jsme skončili. No nic, tak. To nic vedle, žádné vedlejší mise tu nejsou, takže to na to bylo. Možná nějaké vedlejší, jo, ale to já nevím, že nějaké vedlejší někdy jsou. Můžu podívat. Jo, se podíváme, ne? Já to nedělala v těch třech, já vždycky zahrála jenom velký příběhu. Vždycky odohrála, a bylo to. To je asi jedině, já se s tím nedovím dohrávat to stále znova a znova a znova. Tak. Yes. Už jsme skoro tam, mě chybí pár metrů, já skáču dolů. Au, to bolelo. Já si poprvé udělám něco se životem. Já nejsem gentlemanka. Tak počkat. Jo, uvidíme se asi se Žafaldem, jak to tam vypadá. Myslím, že Žafald, já jsem oblíbeným Žafaldem. Něčím obyvený, nevím, jestli to je Španěl nebo to, ale já jsem rozhodně ta Francouzka. Je to, že halt, co jsem šíkala. Pavlín! Gerald, he is back. Vasquez, the company man. Have any of your informants seen him? No. Pavlín, since last week I have lost two of my men. Killed. Poison. This is his work.
I must find him. Perhaps he will attend the Capitan's ball this evening. Shall I confirm your attendance? Oui. Thank you, Gérald. And, Aveline, you will need someone to accompany you. I don't suppose... Gérald, are you asking to accompany me? Well... Oui. For, blending purposes, I believe it would be best. Strictly business, of course. Of course. But not too strict, I hope. No, jo, jo. Takže to zkus. Naš další. Takže to zkus. Takže náš další. Takže to zkus. Náš další, jo. Jo, to jsem pochopila. Jo, náš další cíl. No, já jsem zase kacel, stejný šaty, které používám celou dobu. Tak teď budu nosit taky. S kým si mám? Musím si promluvit s těmihle lidma. No, Gérald taky nevypadá zrovna nejlíp. Revolution! What a noble concept! Of course, war is always good for business. Particularly a war that's not in our territory. The good Spanish governor provides the goods. I relay them to my associates in the bayou, and they handle the transfer. Completely bloodless. For me. Ah, Aveline, lovely as ever. How does your father fare? Stubborn as always. I look forward to seeing him on his feet soon. You must allow me one dance, that I may showcase your grace in your father's stead. That is very kind, Monsieur de Saint-Maxin. And if you could perhaps waltz me by your esteemed associate in the blue cravat, I have a business opportunity I'd like to put before him. Aveline, always so serious. Nothing like my daughter Marie Félicité. Dneska se nebudu chovat civilizovaně. Dneska budu tady běhat v oblečku dámičky. I když já bych si měla chovat naprosto slušně, tak naprosto slušně chovat nebudu. První to se běhneme k té dámě, pak to se běhneme. Oh, do you think I should marry? Whichever of us is the best dancer. You would have me dance with all of you. I shall be exhausted. Please, senorita, allow me to save you the trouble. You need only dance with me. Marie Félicité, I thought the De Saint-Maxin girls only had eyes for governors. Now who is this? Senorita, give us your name, that we may know how to address the fairest woman at the ball. Fair? I think not. But still, your complexion is beguiling. Please, senorita, allow me to complete your dance card. I'm afraid it's already full. That is simply her way. Have you heard? She prefers her father's warehouse to tea parties. Never calls on any of us. And her complexion? Of course she's a dear friend of the family, but her mother? It is shocking. Beneath the uniform, he is no true military man, I assure you. Twice, the recruiters have approached me, claiming to offer me promotion if I'll serve in his secret unit. But I don't trust it, no, senor. Good man. We could use more young men like you, with a head on their shoulders. Good evening, senorita. You look familiar. Were you at the governor's dinner party last week? I'm so sorry, I don't remember your name. Perfectly understandable for a man with such important affairs as yours, Capitan. Thank goodness for your service in the colony. The thanks is all mine, senorita. Will you allow me to express it with a dance? Why, certainly, Capitan. I should warn you to be careful, senorita. Even here at this delightful party, danger is present. All soldiers are not what they appear. We were just discussing a terrible man. How scandalous! Is he here tonight? He is, at this moment, seated at a secluded table. Until the gavotte, Capitaine. I shall think of nothing else. Aha, určitě. Tak, za chvilku bychom se měli sejít s panem
Máme najít pana Vasquez. A tam je. No. To se mi líbí. Señorita. Why, I do believe the minuet is the next dance, Señor Vasquez. Sí, sí. No, Vasquez zrovna není sice nějaký moc krasavec, ale jo. Teď je oblbnu kávec, stačí, když na tebe udělám F-ko. Tak a můžeme jít. Private to discuss it? Sisi. Lead the way. Sisi. Je to aspoň vypejskat, ne tady, aby náhodou se vůbec nestalo. Jo, víte o tom, že už umím vypejskat už to, něco? Není, nevím, co umím vypejskat. Tak, pojď. Teď jsem tě asasínula. Good night, company man. Company man? No. You are mistaken. What? Futile murder. A beautiful death. She will make you suffer. No. No, moc dlouhou dobu si se mnou bohužel neužilo. O, já ho oberu. Já ho takhle obral. No, mami, to není moc teda. To se musím zastat, no, ale jako jo, no. Takže ne, nepřežijeme to úplně. Tak, teďka se rozvinu. Pardon, pane. Já jsem do vás nechtěla moc strčit, to ne. Ale musím opustit tady tento prostor. Hello, Kočár! Madeleine, Aveline, I did not know you were attending. I came only to find you. How could you? A ball with your father on his deathbed. I... Save your words. It is too late. He is gone. Papa! No. Ne, a ještě i táta umřel. To ne. Nic z toho se nemohlo stát, protože já jsem přece dalý grant. Já... I am so sorry, but you had to know with your circumstances that he could not leave you anything. Of course, my house remains open to you. I care not about his will, only that he has gone. His business is in my name, but I consider it yours. The law has no place between us. No jo, tak teď už nám chybí jenom nějaké chvilkové mise, no a jak já říkám, pro dnešek bychom to tu sice mohli zapíchnout, a já to tady zapíchnu, to je samozřejmostí, takže příště se uvidíme u další mise na hru Assassin's Creed Liberation HD a tohle byl hodně smutný konec, já to vím, ale příště začneme nějakou veselou misičkou a to je pro dnešek vše, já se s váma loučím, přeju příjemný týden, víkend a prázdniny pro ty, co chodí do školy, pro ty, co se dívají a jsou třeba v práci, příjemné prázdniny v práci, nebo na práci, nebo příjemnou práci, nebo nevím, co mi měla říct, loučím se s vámi a u příštího dílu Assassin's Creed Liberation. Adeus.